Ahoj, jmenuji se Barbora Paznochtová, je mi 17 let, pocházím z Brna. Již třetím rokem studuji střední odbornou školu hotelnictví a turismus. Do této soutěže jsem dostala tyto kostky pro štěstí. Součet obou kostek nám dává číslo 42. A když to obrátím, dává nám to datum finálového večera této soutěže. Doufám, že tyto kostky mi pomohou a přinesou mi v tento den štěstí.